Slávia Slovácko nakonec 2-0. Slávisti rozhodli až v závěru utkání. My si pustíme gol Matěje Juráska na 1-0, o kterém hodně diskutoval Michal Kadlec, že před tím gólem si Jurečka pomohl faulem. Tak se zeptám, jestli to tak mohlo být? Si myslím, že možná to měl Kása zkusit odkopnout, no. Chtěl si to brát pro sebe, šel to trošku do risku a určitě tam nějaký kontakt lehký byl, ale... Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.